Čau, lidi. Tady vás vítá Tiger 120 a můžete dát odběr, like a zvoneček. Tak, tady. Tak F5. Má, předtím máš klavíra, tak je Alt F4 obylem. No. Na mě držel Alt. Tak. Tady už jsem vidíte, jak dostavil. No, trošku dostavil, ještě to není pořádně dostavené, tu moji filu. Samozřejmě ne. Ze shaderama. Pokud byste chtěli bez shaderu, napište dolů do komentářů, budu moc rád. A jo. Teď já bych se chtěl udělat dneska takovou farmu. Kde budem, no, semínko. Kde budem, pak pěstovat na jídlo, tady na tyto chleba. To jsem předtím šel někam tam přesně na 200 bloků za vesnici. Tam jsem našel celkem dobrý loot a pak jsem šel dalších pár bloků. Ten modpack, co jsem točil, tak jak to se nepovedl prostě. Nemohu ho zase najít. Minecraftý launcher moc, protože přes internet to jde stahovat, ale vždycky mod není kompatibilní. Protože to crashuje, takže bych rád, kdybyste napsali do komentářů top nejlepší mody na jednu verzi, a to je 1.16.5. Co, budu moc rád. Už mám zase hlad. Bože můj, ta voda je úplně krásná jako. To nemůžete, to musíte uznat. Až postavím tu farmu, to by jsme mohli něco udělat, vlastně nemůžu postavit farmu. Jedině, že bych to postavil takhle tady u té vody. Co myslíte? No, to je ještě dlouho. Pak tady chci rozbít ten baráček, ať bydlím tam v tém, ať to dodělám. To bude ještě vyšší, to bude nějaká ta vila, jak dělal Besky. Jak dělal Besky, jak kdyby ten hrad, ten hrad taky odkaz v popisku videa. Pokud nebudu líný na gamera, tak taky na menta, taky. Určitě můžete dát tady odběr mě, jim taky dejte. Jsem je sledoval fakt, od 2018 pořád sleduju. Kdo jsem měl, nevím, 6-5 roků. Nebo od 2016, asi od 2016. Už je fakt dlouho sleduju. Já jsem super content daily. A jako nevím, co mám na to jiného říct. Jestli mu tu motiku. A, čau. Jakože ne čau, ale vypnu mikrofon. Teď to by zase. To je všechno, co jsem chtěl říct. Achievement. Toto bylo takové short video, protože to video to bude všecko, tak to ukončíme. Dejte like, odběr, zvoneček a čus!